sobotu 17. března se konal 15. ročník společenského večera Kevanis. Jak probíhal dnešní taneční večer? Já myslím, že můžeme být spokojeni. Bavila jsem se s řadou lidí, všem se tady u nás líbilo. Proběhlo všechno podle programu. Krásně uvedli program Mažoretky a i další body programu proběhly v pořádku, losování vstupenek, prodali se všechny lístky do kola štěstí, takže myslím, že můžeme být spokojeni, protože peníze, které jsme získali, zase rozdělíme některým potřebným dětem. A také bylo dobré, že pan Dvořáček zařídil dražbu divočáka, takže určitě můžeme být spokojeni. Součástí plesu bylo takzvané kolo štěstí a na diváky čekalo mnoho krásných cen. Zábava byla v plném proudu i po půlnoci, tak jak vidíte, ples se vydařil a všichni se těší už na další ročník. Několik let ve mně zrála myšlenka uspořádat koncert v Lázu pro děti a s dětmi, které v Lázu bydlí. Všimla jsem si to právě v situaci, kdy jsem pracovala na základní umělecké škole v Rožmitále pod Třemšínem a i v základní umělecké škole v Příbrami. Tehdy se ta myšlenka zrodila a tuto sobotu 24. března došlo tedy k vyvrcholení a koncert se uskutečnil. Zahrálo celkem 15 dětí, 3 bohužel nemohli z nějakých důvodů a byl to koncert velmi zdařilý. Děti zahrály skladby klasické, tak i lehkého populáru, skladby současných autorů, zahrály soulově, zahrály čtyřručně. Součástí tohoto koncertu byla výstava obrázků doktorky Dáši Drmotové. Vernisáž jako taková se konala v pátek v podvečer. Byly vystaven v salonku obecního sálu v Lázu. Já jako dítě pocházím z Lázu a prožila jsem tady nejkrásnější období svého života. Nicméně malovat jsem intenzivně zašla až s odchodem do důchodu, kdy jsem začala studovat a chodit do školy na malování. Mým cílem bylo malovat krajinu jako takovou, protože Brdy skýtají tolik možností a tolik krás, že není třeba chodit nikam do ciziny, ale toulat se po Brdech a vidět tu krásu každodenního dne, vodu v Brdech,
stromy v Brdech, krajinu v Brdech. Mám to opravdu velmi ráda. Touto cestou bych ještě chtěla poděkovat obecnímu úřadu v Lázni a panu starostovi za to, že jsme tuto zdařilou akci mohli uskutečnit. Jak výstavu, tak koncert dětí, které jsou z Lázně. Míra Slepička dal v Příbrami první gól za A tým. Co říká na zápas a co říká na jeho první gól, nám řekl v krátkém rozhovoru. Jsem za ně strašně rád. A se na to, že to do té brány došlo, protože to tam ale nedošlo vůbec. Dneska se strávil na hřišti 30 minut, jak se ti hrálo? Tak mi se řekl, že zápas líp a líp, cítím se docela dobře, hlavně jsme to zvládli výsledkově, takže já jsem spokojený s výkonem i s výsledkem. Věříš ještě víc po dnešní výhře, že byste mohli postoupit zpátky? Já věřím svou dobu, ale zase teď se koukáme na Vlašim, prostě musíme jít zápas od zápasu, je to takový kliše, ale musíme vybodovat ve Vlašim, jestli chceme postoupit, prostě musíme každý zápas vyhrát. U mikrofonu mám i dalšího střelce, jak jsi spokojený se dnešním zápasem? Tak som veľmi spokojný za ten výsledok. Videli sme tabulku, ostatné týmy postracali body a dneska bola veľká šanca odskočiť. Ja som za zápas spokojný, myslím si, že sme hrali dobre. Dali sme pekné, myslím si, že veľmi pekné 4 góly a ešte kopec šancí. Brankár nám vychytal, myslím, 2-3 100% šance a ja som veľmi šťastný za dnešný zápas. Spolu s Ajongem ste najlepší strelci tady v Příbrami, máte oba dva 6 gólu. Cítiš sa tedy ve formě? No ja sa cítim v pohode, som rád, že mi to momentálne, dá sa povedať, nejak tam padá a bodaj by, alebo takhle, šlapol nám na chrbáči už Honza Matoušek, alebo dneska sa mohol dotiahnuť Rudoskac, ale ja osobne sa cítim dobre a som rád, že to padá. Jak náročný byl Žižkov soupeř? Tak boli na tej víťaznej vlne, tie posledné tri zápasy vyhrali a myslím si, že to bolo také malé derby bývalých prvoligových klubov a ja by som ich považoval za ťažký súper. Zo začiatku by som povedal, že to bolo ťažšie, aj keď myslím si, že tie oprátky sme držali v našich rukách. Vy máte teď před sebou docela náročný program, protože jestli se nemýlím, hrajete ještě v týdnu, potom další víkend, tak těšíš se, vyhovuje ti tohleto tempo, nebo bylo lepší takovéto tempo, kdy jako dlouho se teď nehrálo? Ne, tak jdu zápasy a v případě, že by se nám podarilo vyhrávat, tak prakticky za 4 týdny můžeme spravit to, co všichni chceme a mě osobně to vyhovuje hrávat stále zápasy. O góly opravdu nouze nebyla. Příbram vyhrála nad Žižkovem 4-2. Nový objev české hudební scény, zpěvák a textař Michal Kindl, vydává své první debutové album Barvy. Při té příležitosti jsme mu položili několik otázek. Takže co tě vedlo k tomu vlastně vůbec to první CD vydat a dát se na zkusit kariéru zpěváka? Tak já jsem od malička hrál na piano, hrál jsem na spoustu jakoby akcí, který třeba na svatbách a tak. A před rokem jsem se jako rozhodl, že to úplně nechám tohle světa a začal jsem skládat své věci a rozhodl jsem se, že si vydám CDčko Barvy. Jaké písničky tam posluchači najdou, spíš rychlejší, pomalejší, nebo vlastně co tě vůbec inspirovalo k tomu to CDčko napsat, nahrát a naspívat? Jo, tak já jsem si napsal hudbu i text úplně sám a je tam asi 5 rychlých písniček, všechny jsou v češtině, což si myslím, že je hrozně důležitý dneska jako zpívat v češtině. A inspirovalo mě rozchod s přítelkyní a taky vůbec okolnosti, které k tomu vedly nějak jako v minulém roce, co se mi stalo. A skládám pořád, takže inspirací asi sám život. Tak jsi natočil k tomu CDčku videoklip u moře. Můžeš nám trochu přiblížit, jak to natáčení probíhalo? Natáčení probíhalo na pobřeží Rujána u Baltského moře. Minulý rok, 8. listopadu, bylo asi 5 stupňů a tak nějak jsme jenom našli na internetu takový jako různý takový panelák, který je asi 14 km dlouhý. Postavil ho Hitler asi pro svoje nějaký vojáky. Ale nedostavil ho, takže tam obrovská jako ruina. Možná proto se to jmenuje Rujana, to mě nenapadlo. A minulý rok jsme odjeli se štábem 8. listopadu a bylo to jako hodně výživný. No. Věděli jsme jenom, že chceme, aby tam v tom
celém klipu byl vidět ten panelák, co jsme nakonec zjistili, že vůbec to není hezký. A tak jsme natočili jenom celou tu pláž a celé to místo dýchalo takovou zajímavou atmosférou, ale to ať se diváci podívají, ten klip je na YouTube nebo na Vimeo. V tom barvu taky po tobě teče poměrně dost barev. To jste zkoušeli nějak, nebo se to točilo na první dobrou, nebo jak to probíhalo? No tak barvy jsme nakoupili tady v jednom krámu a smíchali jsme až na místě s vodou z Baltského moře a normálně je na mě maskérka vlila a bylo to jako docela, a točilo se to na jeden záběr, což bylo takový jako asi nejtěžší, no, to natočit. CDčko určitě taky budeš křtít, kde, kdy a případně kdo ti bude dělat kmotra? Tak kmotři budou dva a budeme to křtít v divadle La Fabrika v Praze v květnu a pak bych chtěl udělat takový mini křest tady pro Příbramáky někdy třeba koncem května v divadelním klubu v Příbrami. Pokud já budu mít místo, to ještě tam nebo, ale snad jo. Můžeš nám říct, kdo ti to CDčko pokřtí v Praze? Kmotři budou dva a bude to křít Janek Ledecký a František Černý ze skupiny Čechomor. Plánuješ i nějaký koncert tady v Příbrami, protože přece jenom jsi Příbramák, tak jestli taky někdy zahraješ tady pro naše spoluobčany? Chci určitě, chci, aby to bylo hodně atypické místo a asi nejspíš kostel svatého Jakuba by takový byl jako fajn a chtěl bych to udělat v prosinci a ideálně to spojit na nějakou pomoc někoho, kdo by to jako před tím Vánocema potřeboval a chci to udělat s kvartetem, s kapelou a předat tam dobrou energii. Na tom CDčku jsi teda spolupracoval úplně sám, nebo třeba, protože máš i produkční hudební agenturu, ti třeba pomáhali někteří zpěváci a umělci, kterým pořádáš koncert? Spolupracoval jsem na něm s Alešem Zenklem, což je baskytarista od Michala Hrůzy a pomáhal mi tak jako, jen čistě jsme se jenom o tom bavili, David Koller a pak ještě jeden, se jmenuje taky Tuzex, tak to je baskytarista, který natáčel někde jakoby, nebo kytarista, natáčel kytaru do nějakých písniček. A tak s nima jsme se o tom bavili, no. Jo, spolupracoval jsem. Co na to říká tvoje rodina? Máma, rodiče, že jsi se dal na vlastně kariéru profesionálního hudebníka? Tak oni jsou zvyklí, že vůbec jako nejsem moc doma. Takže jsem jim musel natočit CDčko, aby se mě mohli aspoň poslouchat doma. Ale co na to říkají, tak jsou rádi asi. A musím jim akorát to CDčko ještě dát, takže jsem ještě vzhledem k tomu, jak těch aktivit mám fakt hodně, tak jsem ještě ani neviděl, ale pokusím se jim to co nejdřív předat. Už jsi pocítil nějaký zájem faninek? Už ti píšou na Facebooku nebo maily a tak dále, schánějí adresu, chtějí se fotit, když jdeš po ulici? To je takový, jako, že když někdo něco vydá a je zpěvák, tak hned musí mít davy faninek a tak dále. O tom mi asi vůbec nejde, tak já už neřekl bych, že jsem starý, ale asi to mám v hlavě už trošku asi jinak hozený. A chci hlavně předávat energii někomu a jestli to bude 15 letá holka nebo bude 45 letá nebo jí bude 70, tak je to úplně jedno. Důležité je, že jí to osloví a že to bude fajn, že nám to je pro mě důležité. No a na závěr, proč by si vlastně posluchači měli poslechnout tvoje CDčko Barvy, a, nebo co vlastně jako na něm najdou, co by mělo dát? Tak proč by si měli poslechnout CDčko Barvy, protože je tam spousta písniček, které jsou ze života, které by mi mohly pomoct na jejich nějaký životní cestě. A co by je mělo dát, tak já jsem hlavně rád, že je v češtině, že spousta teďko nových hudebních projektů je v angličtině a všichni se chceme jako tak trošku stylizovat do nějakého toho amerického, anglického stylu a chceme hrozně jako být za hranicem. Ale myslím si, že bychom měli být hrdí na to, že jsme vůbec tady v Čechách a že tady máme relativně klid a když pak odcestujete někam ven, tak to zjistíte všechno. A jsem rád, že je v češtině a proč by měli by si ho poslechnout, protože je dobrý, protože si za ním stojím, protože každá ta písnička je dobře natočená a jsou tam hezký aranže a každá je hlavně jiná, proto se to jmenuje Barvy a protože je to CDčko barevný.
Míra Slepička dal v Příbrami první gól za A tým. Co říká na zápas a co říká na jeho první gól, nám řekl v krátkém rozhovoru. Jsem za ně strašně rád. A jsem rád, že to do té brány došlo, protože to tam ale nedošlo vůbec. Dneska se strávil na hřišti 30 minut, jak se ti hrálo? Tak mi se každý zápas líp a líp, cítím se docela dobře, hlavně jsme to zvládli výsledkově, takže já jsem spokojený s výkonem i s výsledkem. Věříš ještě víc po dnešní výhře, že byste mohli postoupit zpátky? Já věřím svou dobu, ale zase teď se koukáme na Vlašim, prostě musíme jít zápas od zápasu, je to takový klišé, ale musíme vybudovat ve Vlašim, jestli chceme postoupit, prostě musíme každý zápas vyhrát. O goly opravdu nouze nebyla, Příbram vyhrála nad Žižkovem 4-2. U mikrofonu mám i dalšího střelce. Jak jsi spokojený se dnešním zápasem? Tak jsem velmi spokojený za ten výsledok. Viděli jsme tabulku, ostatné týmy postracali body a dneska byla velká šance odskočit. Já jsem za zápas spokojený, myslím si, že jsme hrali dobré. Dali jsme pekné, myslím, že velmi pekné 4 góly a ještě kopec šancí. Brankár nám vychytal, myslím, 200-300% šance a já jsem velmi šťastný za dnešní zápas. Spolu s Ajongem jste nejlepší střelci tady v Příbrami, máte oba dva 6 gólů. Cítíš se tedy ve formě? No, já se cítím v pohodě, jsem rád, že mi to momentálně, dá se povedat, nějak tam padá. A bodaj by, alebo takhle, šlapou nám na chrbáči už Honza Matoušek, alebo dneska se mohl dotáhnout Rudo Skácel, ale já osobně se cítím dobře a jsem rád, že to padá. Jak náročný byl Žižkov soupeř? Tak boli na té vítězné vlně, ty posledné tři zápasy vyhrali a myslím si, že to bylo také malé derby bývalých prvoligových klubů a já bych ich považoval za ťažký super. Zo začátku by som povedal, že to bylo ťažší, aj keď myslím si, že ty oprátky jsme držali v našich rukách. Vy máte teď před sebou docela náročný program, protože jestli se nemýlím, hrajete ještě v týdnu, potom další víkend, tak těšíš se, vyhovuje ti tohleto tempo, nebo bylo lepší takovéto tempo, kdy jako dlouho se teď nehrálo? Ne, tak jdu zápasy a v případě, že by se nám podarilo vyhrávat, tak prakticky za 4 týdny můžeme spravit to, co všichni chceme a mě osobně to vyhovuje hrávat stále zápasy. Čtvrtého března se v Příbramské sportovní hale uskutečnil Fashion Second Hand. Jedná se už o čtvrtý ročník, ale tady v Příbramské sportovní hale se akce koná poprvé. Jedná se o akci, kde dámy prodávají a nakupují své oblečení. Zájem je tak velký, že všichni zájemci o prodávání nemohou být uspokojeni. Akce se mi líbí moc, já chodím strašně ráda, jelikož jsem takovej hadráč, takže toho mám fakt strašně moc, ale vidím, že nejsem sama, což mě trošku uklidňuje, že i jiný ženy hodně prodávají, hodně nakupujou a líbí se mi to moc, je to rok od roku lepší a lepší, ty prostory jsou tady úplně skvělý, vlastně v té tělocvičně jsme se loni už dost mačkali, protože ten zájem je obrovský a mě to moc těší, je to takový prostě hezký, že ty ženský se sejdou, dají si tady prostě tu kávu a nakoupěj si, udělej si hezký to dopoledne. A jsou tu teda i chlapy hodně, což je taky fajn, že prostě vytáhnou, že se toho nebojej. Myslím si, že to je takový oživení, že to je výjimečná akce oproti těm akcím, co se v Příbrami dělají a jsem šťastný, že se tady dělá, protože když vidím, kolik na to přijde lidí, tak akci vždycky měří to, jaký je o ní zájem, takže je to skvělá akce podle zájmu. Já jsem úplně nadšená, protože už vlastně jsem tady po čtvrtý a poprvý, podruhý to bylo takový komorní, říkali jsme si, že se vlastně sejdeme tak jak mezi holkama, prodáme si, co je třeba, že jo, nebo tak si to proměníme a najednou se z toho takhle stala úplně celoměstská akce, takže mě se to moc líbí, že tady plno lidí. Nestihli, tak budete mít možnost opět za rok tady ve sportovní hale.
tady děláte? A co je tohleto? A kdo jste vy? No co bych tady dělal? Copak vy letos neslavíte 140 let hasičů v Lysé nad Labem? To slavíme, ale až v květnu. Teď je únor. No, já se sem táhnu z minulosti, takže nějaký ten měsíc, na ten já nekoukám. To jste tady ale brzo. No, co teď s váma? Víte co, já vám něco ukážu. Pozdrav pámbu. Je noc, tady nikdo není, pojďte dál. My víme, že jste v roce 1878 slavnostně založili v Lysé náš spolek. Ostatně, první předpisy o ochraně proti požárům platili už za hraběte Šporka. Toho, co založil zámek? Toho. Však jste taky v roce 1893 ten zámek zachránili. Jo, u toho jsem byl, to bylo v zimě. Mrzlo, zamrzaly nám hadice, ale díky pomoci dragounů a hlavně proto, že jsme měli novou stříkačku, to nebylo horší. No a až do dneška se zachovaly zprávy o tom, že se tenkrát zdál její nákup zbytečný. A jak se to vyplatilo? Ale to my dneska máme jinou techniku. Hele, vy jste začínali z ničeho. Nejdřív koně, pak jste měli tu vaši pragovku. Postupně se pořizovala novější a novější technika. Tady, co sedíme, bývaly kdysi panské stodoly. I s pozemkem jsme je koupili, zbourali a z cihel z nich postavili tuhle naši zbrojnici. Je to pěkně v centru města, všude je to stejně daleko. A že jsme těch výjezdů měli poslední dobou docela hodně. Siréna houká skoro každý den. No jo, lidi byli vždycky neopatrní. Na tom se asi nikdy nic nezmění. Ale k tomu květnu. Bude to celý den o hasičích, začátek v 10 hodin dopoledne. Bude tam výstava naší techniky, taky ukázky naší práce při zásazích, nejen s ohněm a vodou. Bude kulturní program. Už jenom naše dechovka určitě zaujme a bude hrát nejen k poslechu. Přijedou mažoretky a třeba se tam bude i tancovat. Pak zahraje crossband. V nabitém programu dne zaspívá Hanka Zagorová. Předáme medaile zasloužilým členům, bude plno stánků, otoční autotrenažér, svůj ve výškách ukážou lesci. Své předvedou i kinologové a taky záchranáři. Pro děti tam bude třeba skákací hrad a nejen pro kluky, protože každý chtěl být aspoň jednou hasičem. Závody se džberovou stříkačkou. Jo, kýblšpric, ten jsme měli už i my. A večer celé to zakončí taneční zábava s firebandem Pavla Stříbrného. Takže jsem tady dobře? Jo, místo a rok je správný, akorát jste tady trošku brzo. Celá tahle paráda se bude konat u nás, v Lysé, nad Labem, 5. května, na výstavišti. Kdeže to? Na výstavišti. Za vašich dob tam bylo pole, později zahradnictví. No a spolu s hasiči se tam budou předvádět i další složky integrovaného záchranného systému. Čehože? Záchranka, policie, hasiči. To je dneska k mání na jedno zavolání. Takhle? Ale tohle to tady taky nebejvávalo. Tohle svatýho já si pamatuju. Vždycky nám kynul z portálu nad Hvězdem na dvůr radnice. Tam my jsme tenkrát měli požární zbrojnici. No jo, náš patron, svatý Florián. My také spoléháme na jeho přímluvu, ale i historie bude mít toho 5. května prostor, ale nejen ta. Na výstavišti budeme názorně předvádět, co oheň dovede a co v případě požáru dělat. Hasit! Jo, kdyby to šlo tak snadno. Ten mladý je nějaký akurátní, co? A teď se klidně vraťte do svých starých časů a nezapomeňte si naštelovat budíka na 5. května. A začínáme už v 10 hodin. Jsme asi tak spolu stejný postavy. Pojď si sednout, vyzkoušej si to, ať vidím, jak ti to tam sluší. No, jak by se... Hele. A klidně si zazvoň. Tak si to tam v té minulosti pěkně užij. Já si to radši toho 5. května přijdu oslavit s vámi na to vaše výstaviště. A ty nám prosím tě zařiď pěkné počasí.
Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli a nebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.